Dobrý den, tady vidíte mojeho stylového panáčka Hrbasho.cz. No a jdeme se podívat po takové dlouhé době na můj hrad. Tady jsem postavil, to už je taky dávno, před 5 měsícema. Čum, jak vypadá? Vypadá úplně stejné, jenom tady se jmenuje to trošku předělával, jo. Tak vypadá stejná, po takový dlouhý době vypadá úplně stejná, jako hradina tady je, jo, také vypadá do piči, jo. Jsem to natáčel na jeden, to je Silvestr Vánoc. Jsem to natáčel na jednu mobilu minule, ale teďka zápas. Nejsou Vánoce, kámo. Jdeme se podívat, také bude šodat. Já mám to vymyšlení, bude nahoru. Tady můžeš udělat trošku páreček. Takový párku, tady. Píči, ty vole. No, parkour, jo. Tady máme hnusnou babku, jagu. Tady máme YouTube. Mám YouTube, tam ty, jak do očí si dává, tady můj druhý počítač, jo, takový. Tady nejdu na hradu počítač a YouTube studio. Tady bude. Já jenom. Dávejte lajky, protože piči. Chápeš. Vypadá to tady trošku divné, protože chápeš, tady byly válka tady byla, no, tak se to rozbilo. No, 10krát byl opravený ten hrad. Co mám tady? Ono strojek, jo, tady máme druhý ono strojek. Ono stroj. Rusko. Česko. No dobrý. No. Podle to se tak vyplo. Tak uděláme to tady, co ty na to? No, nejde moc malý plácek, ale v klíčku normálně tady tu probouráme, díky půjdeš za barák, tady vejdeš do kanibouny a bude to. Já mám trošku jiné potřeby, že jaký jako vykážu se to všechno, ne? Já nechci, když je jakoby auto, třeba já nějak jako nestojím, potom tak dělám, já nevím, třeba vydírám, nebo prostě nepotřebuji si všechny tady postavíme to, takže dáme plínek, jo, uděláme to takovou kanibónu, jo, uděláme tam jeden otvor, no tak se do něho takzvaně vyložíš, jo, jak když přijde nákladňák, vytáhne svůj tu, že jo, svůj náklad, vyloží to, no a jde dál, že jo. No ale jo, tak to můžeme rovnou dělat jenom takhle díru. To mi nešlo, to je jako, já potřebuji si na mě
nějaká veverka nebo srka na mě koukala. Ne, žádný takový. Tak ty vole, já nevím, si uděláme asi konkurs, jo? A to je nápad, že uděláme konkurs. Že uděláme každý svou kaniboudu a kdo bude mít nejlepší, tak vyhrá. To je dobrý nápad, jak ho otestuje. Čučku, sežerem se, no a to bude nákladu. Tak dobře, tak jo, dobrý nápad, tak jo, jdem na to. Tak jo, já si udělám svoji kaniboudu. Tak, si podívej se, jo, diváci, můžete vůbec zahlasovat, jo, kurňa, kdo má lepší kaniboudu, jo, kurňa, podívej se na mě, jo, já ti už předvedu, toto je má kanibouda, jo, dívej, tady otevřeš, jo, tady jo, má to tak prděnko, jo, normálně můžeš hledat, jo, teď si tady tak sedneš, až dokonce i pohled, jo, na celý nebe, jo, panorama, no prostě panoramická střecha, jo, kurňa. Ne, to nefunguje, začne brčet, jo, hodí do tebe blesk a co, dělá to nějaký toto, ne, toto je velmi nebezpečné, ale jak nebezpečné, ježišmane, mám tady hezký díru, jo, kýbl, jo, všechno to tady můžu vyložit, kurňa, no já si myslím, že je dobré, kurňa, no ale má 2 sekund, takže jakoby, no mě to neto, teď ti ukážu já, jo, podívej se, já jsem si vzal taky. Máme kabinoudu, jo? No, tak čus. Dejte lajky.